Klinická smrt, nebo teda spíš opravdická smrt, to je momentálně fáze, ve které se nachází česká MIS. I když to byl vždycky fungující projekt a hlavně za zakladatele Miloše Zapletala to byla opravdu nejprestižnější soutěž u nás, tak v dnešní době to tak trošku vypadá, že tady z té reality show, kterou nechce nikdo vysílat, nic nebude. Takže uvidíme, jestli se jim to podaří zachránit. Jsou totiž ve stádiu, kdy úplně se nesetkávají s ohlasem jak lidí, tak bulváru, novinářů a samotných finalistek, který začali ve velkým odstupovat, a to právě proto, jak je soutěž vedená. Ornella Tis byla pozvaná na tiskovku v době, kdy už jsme si všichni mysleli, že žádná mis nebude, a dozvěděla se tam nějaký informace. Co tam bylo řečený na tiskovce? Tak, ta tiskovka byla docela šokující, protože za prvý byla v jednom z nejluxusnějších hotelů, takže od toho člověk čekal hodně. Aha. No a nakonec tam zazněly věci, že to bude vysílat regionální televize a že bývalá ředitelka a spolumajitelka je zlodějka, paní Kroplová, takže šok. Jasně, všechny televize MIS odmítly a myslím si, že to bylo i asi kvůli tomu, co z toho udělali v podstatě za estrádu. Ty holky tam měly takovou, i přes ty všechny skandály, co byly, tak vypadaly, že mají v očích velkou naději, že to stejně jakoby klapne a budou slavný, já nevím, jako ostatní, že Kobzanová a tak, takže mi jich bylo částečně i líto. Já si nemyslím zase, že by všichni chtěli odejít. Jo, jasně, že si i myslej, že i přes to, co se tam teďkon děje a že to nikdo nechce vysílat, že i tak ta MIS bude mít nějakou úroveň a oni budou prostě MIS České republiky. Ano, právě, ono to vedení jim prostě pořád dokola říká, jak je to prestižní, jak se prostě proslaví, jako budou mít prostě práci, lukrativní práce, a samozřejmě naznačují i to, že se můžou seznámit v nějaký jakoby vyšší společnosti. S nějakým fotbalistou. Ano. Ta česká MIS byla vždycky prestižní soutěž a co si budeme povídat, teď je to prostě bruser. Ty jsi mluvila přímo s panem Zapletalem, který vlastně českou MIS založil. Právě Miloš je vlastně kamarád mýho muže, Pepy. Doslova řekl, jako, že si myslí, že to svým způsobem ponižování ženského pohlaví. A že to už radši ani jakoby moc v televizi nesleduje, což ani letos nikdo nebude asi sledovat. Mně se podařilo přemluvit jednu z ex-finalistek, aby promluvila na kameru alespoň zády, nebudeme říkat její jméno. Ahoj, díky moc, že jsi přišla. Ahoj. Takže ty jsi zúčastnila castingu, dostala ses do užšího výběru a byla jsi součástí právě toho asi jednoho z největších skandálů. Polonaha v metru a taky potom nějakého pokračování. Tak nám řekni tvoje pocity, co se stalo? Jako asi většina holek, tak samozřejmě jsem tam zůstala, když už jsem jako přežila tohleto, tu jízdu metrem. A určitě to bylo okamžitě to, co mi řeklo, že co se to děje, když tohle má být soutěž krásy a ne nějaká, tady nějaká show nebo co to má být. A už tím to hned ztratilo pro mě tu úroveň. V tom metru nás jako fakt neoblíkli víc, fakt jsme měli jenom ty kabátky s tím, že pití, když jsme jeli zpátky na ten Pankrác, tak pití nám dávali jenom nějaké alkoholické drinky. Jo, abyste se jako uvolnili, aby vám nevadilo, že jedete polonahým metrem. A nebyla vám zima, takže vás zahřáli nějakým svařákem, možná ještě něčím silnějším. No, právě. Jsi asi řekla, že prostě za takovouhle cenu se českou MIS stát nechceš. Přesně, že to už není vůbec to, co to bývalo a to, co by to hlavně mělo být. By to má být prostě nějaká prestižní osobnost, ano, nějaká prestižní soutěž právě. No. Samozřejmě není to takový to, co už bylo, že byl o to hodně velký zájem, ale jsem odešla, jsem odstoupila už před třema měsíci. Zjistila jsem, že to není vlastně to, co jsem chtěla, takže jsem odstoupila, protože jsem se necítila jsem to tak, jak jsem myslela, že to bude. Měli to, že ta Česká MIS byla to jiná, má to jiný koncept a já jsem, že to není nic pro mě. Co my jsme udělali, jsme vlastně přesunuli finále do září, to je jedna věc, a jsme dostali ho na Moravu. Vlastně naším partnerem je regionální televize, za kterou vlastně stojí společnost skupina Penta. A regionální televize bude vysílat finálový večer. Sami vidíte, jak to s českou MIS právě teď vypadá a pravděpodobně to je její konec. Nám nezbývá nic jiného, než držet palce finalistkám, aby to ve zdraví přežili, a taky držet palce dalším projektům, které jsou určitě zajímavé, jako třeba Super MIS nebo další soutěže krásy, které mají úroveň a jejich úroveň se zvedá.